Varus ban, OK. Letality Varus je mega OP v kompetitivu. Rumble ban, OK. Poppy ban, Nocturne ban. Nocturne je mega OP kvůli Hexplateu v kompetitivu. Vy Nocturne jsou abuseri jeho Hexplateu, ale Nocturne je extrémní abuser. Ash a Kalista. Že Ash, Varus, Kalista ban. Oni first picknou Lušna. Když okay, Milio, a Felios, oni vemou Nami a Oni vemou Akali. Nice strokes, na To je tvoje chrápání, ty hovado. A jo, to jsem byl já. Kdo dělal ty 300 decibelů zvuky? No Brixy si mě normálně bez mýho svolení nahrál jak chrápu. Protože já když piju alkohol, tak mě se prostě z duří dutiny, ucpe se mi nos a pak chrápu jak i kokot. A nebo mám sleep apneu, to se dozvím za dva měsíce, že půjdu na spánkovou laboratoř. To je ta druhá možnost. Ok, já oni Afika a Akali. Gravus, why? Aatrox, ok. Zinzao, Jax. A Gragas. Xante, top. A oni dají Gragase do Xanteho, a ne Jaxe, když Jax je dobrý do Xanteho. Čo? Nebo jako... Reálně není, ale... No jestli Botlane může hrát, tak Outdraft fanatik dali Outdraft, no. Půjdu do spánkové laboratoře, no, mám podezření na sleep -up, no. Tak, co tam skáčou v tom studiu, jebejim? Hej, frančíci se se posrali, ne? Tak, slávně, kdo to viděl, tuhle hru? Kdo to neviděl? se tady dám kameru, asi sem. Hodně lidí to nevidělo, ok, ok, ok. Tak divně kavrujou, oh, hej? Že kavrujou tady oba dva. Zin kavruje tady, vzadu. Zajímavé. Hm. Humanito dostal moš level 1. Tohle je mega bad pro jeho linku. Jak se mu to stalo? Má to trolí? Ten Jax tam je celou dobu a čeká na Máru. Scoutnul si ho. Viděl si fanatik Twitter, admin si totálně udělal prdel s Casey. Ne, neviděl. link, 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 link. Oni mají beef totiž. Tomáš, od té doby Tomáš, můj brácha, head coach fanatiku, Udělal uh, tier list se mnou na streamu, OK? Se mnou na streamu udělal tier list. A, a dal to na Twitter potom, ten tier list. A vo, on nedal nějak na jako na šestý nebo sedmý místo ty Casey, což jako já bych je dal tak na čtvrtý, na, na, na pátý třeba, jo. A. My guy started watching the wall instead. Huhuhu. Huhuhu. Okej okay. Holy fuck. Holy. OK. Názor na sásku Kejdral, nevím, jako sásku má. Ale oni mají beef prostě od té doby, to protože oni, půr. Frantici si myslí, že Casey bude v, jako třeba top 3 tým v, v, Evropě, což jako hej, sorry, ale nebude. Mirko, dík za 4, to jako fakt nebude. To jako, to je fat hopium. yo this is not a drill Fnatic said that if this tweet gets 100 likes 100k likes then they will use this jersey on stage for a game like the fucking tweet <laughs> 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 Haha, ha, I mean 100k, Kader, Han, Fnatic sám CEO, toto to CEO mu v Twitch chatu napsal, deal, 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 deal. <laughs> ha, what have I done, haha, ha, what have I done. Ha, do piči, extrém. A tak ono je to pro ně strašně dobré. tohle je strašně dobrý marketingový tak pro Fnatic zase, že jo. Ale dívej, Humanoid má linku v piči, už. Jo, jo, jako Kedril, je fakt mega dobrý v tom, co dělá. Mega dobrý. Mega dobrý ve streamování, mega dobrý v tom mít kontakty, mega dobře abuse ty kontakty. Využil, kámo, však on byl jediný streamer, který mu uh, Riot Games povolilo vysílání MSI. On, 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 jako on je mega dobrý streamer a už tehdy měl třeba 10 000 lidí na streamu, jo, ale byl jediný, kdo mu povolili. Jediný co-streamovat MSI a z tomu dalo z 50 000 views na, na, to MSI a toho vystřelilo jak kokot. A pak Worlds, že jo. Mara Electrocute Based Based Saken se tam nechal trefit kvečkem jako plane up. Keď, keď hrál v XL a streamoval solo, měl 800 lidí, ale ano, ale tam jde o to, že on pak šel kástit. On půlnul defišo, on půlnul defišo A já jsem takový idiot, že jsem to neudělal taky, když mě chtěli na ten analyst desk. jsem prostě nepůnul defišia. Že prostě reálně ti stačí dva roky analyzovat a kástit tu hru v angličtině a, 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 začít streamovat v angličtině. A jsi prostě instantně zviditelněný. Pak teda musíš být vtipnej, což já nejsem, a mít charisma, což já nemám. Ale, ale, Jsi instantně zviditelný. Chápeš? A já prostě s já jsem s deficiem hrál a jsem s ním mega dobrý kámoš, tak já nechápu, proč mě to nenapadlo půlnou, ten deficiem mu ah, ho boostlo to, že byl prostě caster, že jo? A pak začal streamovat. Nebo jako on streamoval celou dobu, ale potom, chápeš. Bol by si jako medic a měl 500 lidí? Teď mám 800 lidí, takže bych byl lepší. Nebyl bych jak Kejdril, ale byl bych lepší. Než Medic. A než Vedius třeba. Protože Medic a Vedius jsou takový trošku autáčci. Podle mě Drakos by měl streamovat. Drakos? Drakos je insane chábr. To je Arnošt. Znáte Arnošta? Znáte Arnošta? Jak je to? Real holka? Jak je ten emote? Kurva. No proč no prostě Drakos, Drakos je holkaril. Ano, Drakos je prostě Arnošt. Nedělám si prdele, nejvíc největší chabr. Největší chabr. Musím se pak kouknout nějakýho videa ještě. Já jsem viděl jedno video a mám má, jsem se u toho posral smíchy. Dneska video od něj, uvidíme, uvidíme. Jestli budem čekat na snapy, aby jsme hráli do Q, tak jo. Dneska jsem spal 4 hodiny hoši. Budu končit stream dřív. Má sem, už, už, už teďka cítím, jak jsem vyšťavený. Už, mě, už mě odeznívá kafíčko. A to poršátko bylo tak pěkný. Snapiká kástí, ne? Oh. Oh. Really? Ty jsi dal kafe. Můžu vysvětlit... Policie, otevřete, bio, open Můžu vysvětlit po 11 dne, 11 dnech jsem si dal kafe, protože se mi všichni na mě dívali na tom branču, jak jsem jedl branč a všichni se na mě koukali. Jsi v pohodě? Odřídíš to? Nechceš třeba jako tady ještě spát nebo něco? A já úplně. Hoši. Nic není. A oni mě úplně vyschýzovali do mrdek, že jsem prostě, že vypadám jak zombík a že potřebuji kafe, že jinak narazím. že, že se vybourám. Nemohl jsem nic na mou obranu. Dotlačili mě do toho. Nemůžu nic. Ale pokračujeme v no kofejnu. dalších. Hele, do konce měsíce žádný kafein. Žádný kofin. Dej 27, díky za měsíce. Zru... Sa... zapomněl si zrušit sáp kap. No jasný. Jasný. Oni neví, že mám kruhy pod očima a vypadám jak nějaký feťák normálně, takže si mysleli, že jako Potom, co jsem včera vypil dva drinky, že jako nemůžu odřídit auto a že jsem spal 4 hodiny. Ale až na to, že tam jsem se nevyspal kvůli té Antarktidě, tak celou tam v pohodě. Red side bot kdo, kdo, mě feeluje, když řeknu red side bottling? Ale Brick si do mě tady vhustil celou dobu, předtím než vůbec oni začali hrát, že, Brick, že Red Side vyhraje každou hru. A pak měl pravdu ten trpaslík jeden. Ne. Zas Jax na botu. Ne. Kámo, Red Botlane je prostě o tom neumřít. Hlavně neumřít. Ha. Zajímavé. A nemohu vodnkástit dřív ten Oscar mě, no. Flash... No, já si myslím, že Oscar tady mohl dávno tady jít sem a, a flashnout jako sem. I guess not. Víš, že místo Ečky, že by flashnul sem a pak dal dvojitý Včko sem. Ale I guess not. Not, not, not. Red side bot lane, you can't trade, na, na red side bot lane nesmíš tradit, musíš se modlit pod věží, že tě vole nedaj vnou, že tě ne nic neudělaj, netraduj, nefarmy, hlavně buď 40 CS down, hlavně netraduj. Ať nejseš low, ať tě nedaj vne, enemy jungler. To je sračka, kámo. No, red no to je super, Brixi, že red side bot lane v kompetitivu nejde surprise ganknout, ale jde to divovat. Jde to divovat. A musíš typovat, musíš týpovat, aby to protektil ten dive. Chcete vač party, ale já nemám, já nemám práva, takže my můžeme se prostě jenom koukat na, že budu mít full kam, A pak se budeme dívat na LEC. Abych to tak jo. Můži bolit mě břicho. A to jsem neměl litr mlíka, asi neměl Tyhle ty grabísky, to je extrém. Jak rychle to zabíjí ty malinký grabísky, ten jungle item. Aoi. Že on se healuje víc, než dostává damage? Ne, ten Jax, to je? Ten Jax je good, tady na to, jenom na ty grabis, protože kam, jungle. Jak opět to, že teďka prostě, když tam je těch 6000 voidlingů, kde si dá doč. Jsi první, já prdím celé lobu. Vy to neslyšíte. Ale jsou to normálně německý plynový tábory, komory. Můj pokoj se stává plynovou komorou. Budu si muset otevřít okno protože tak bolí břicho. Jo, já jsem si dal, já jsem si dal nějaký turbomošt, akorát bez, co to bylo? Turbomošt, akorát bez alkoholu a byl tam ginger, zázvor. A k tomu jsem si dal kafe a pět minut na to, když jsem jel autem, když jsem odcházel, pět deset minut na to, co jsem to dopil a odcházel jsem po branči, tak jsem musel rychle na benzinku a... Puh. Znáš to? To jsem vám zapomněl říct v mém story timeu. Dobrý, dobrý proháněč. <laughs> Neznám. Hej, neříkej, že se vám to někdy nestalo, že prostě byl na záchodě a brokovnice, vole. Co? <laughs> a to není bobek, to je fakt, to jsou, to jsou broky, kámo. <laughs> ty jsi ještě napumpovaný, protože to držíš, prostě máš zat, zatlý ty svaly, aby se neposral. než si na ten hajzl a prostě... <lým hlíči> Hej, to se vám fakt nestalo. Hej, každému se to jednou muselo stát. Přiznejte se, přiznejte barvu do píči, přiznejte barvu. Je někdy jo, ano. Asi tři hodiny zpátky to byla taková semi auto shotgun. Ne, mě se to teda tak napumpuje, že to je jako jednorázovka. Že to nejsou ani dvě hlavice, jenom jedna hlaveň. Upilona brokovnice s jedním nábojem. <laughs> Ta Margotka se mi přestala títýst. A, ty vás si poz k pozadí stream vaření a první co slyším je něco o sečkách, není zač. Ah, to se mi stalo na nový rok na cestě z Prahy A skoro jsem se posral na dálnici Kým jsem došel na nejbližší benzínku ležíc jsem nechal naštartované auto Na molke a běžel A běžel jsem na hajzo Nejhorší moment mojho života Takový to Běžíš a Rychle, zachod <laughs> to je kurva. Zeličko, díky za 14, díky, díky, Historie se opakuje, koukni na mi první min minutu videa. To je kurva. Tě. Poseru. Na mě to úplně vlitlo Hej kámo, dělej pikuj, nebo se tady poseru. Na mě to úplně vlítlo. Onem. Oh, onem. <coughs> oh, Hej, s takovou, jak oni pikou pamalu, tak já vidím, že prostě jdu na záchod a seru na ně. A prostě to dodžnu. Bez. Pocený člověk držím v sobě. Bobek. Onem, oh, onem. Oh, onem, oh, onem, oh, onem. Oh, já jdu srát. Kámo, teď mi vysvětli, ty vole, hej, hoši, tak ten záchod to momentálně měl horší, než když na Japonce spadla první jaderná atomová bomba. Oh, oh to byla kámo, znáte to takovýto, jak se vám z ničeho nic chce srát? Jakože, já už jsem dneska kadil a z ničeho se začalo chtít srát. A... Mám tady aktivní černý úhlu, protože zesral jsem se jak prase. Běžím na záchod, stáhnu kalhotě a jenom. A celý záchod. Celý hajzl to schytal úplně. Taková plošná brokovnice, ty vole. Eh, v prdeli. Doslova, v <laughs> Na sem večeře. Kur, kurva, tohle má 80 000 zhlednutí to video, no to mě poser. To mě poser. Ale ne brokovnici hlavně. <laughs> A teď mě kurva vysvětli, jak to, jako, jak to máš uložený s tebou v prohlížeči, anebo jak si pamatuješ tohle video a vytáhl si 6 let starý video. Přímý referenci na dnešní brokovnici. To seš kurva divnej, vole, s tebou. Co ty uchyle? Susák jeden, vole. Já si to pamatuju prostě. Hmm. Tak no čau konovi, čau dejte follow a zvoneček, abyste neprošvili uh, story time jako dneska. Dneska jste prošvili story, story, time, musíte chodit včas na stream. Já vždycky 15 minut mám údovku, máte 15 minut oznámení na mobilu, když máte mobilní aplikaci, dávám to oznámení a pak je story time. Razor, OK, pozor. Zase gang top. Ale gangování top lane je useless. Co uděláš, když Genki plane? Umře cápek a teleport ne? A je v pohodě. Musíš ho zabít znova. A za bot lane 2v3, boring. Level 4 dive, level 5 dive, level 6 dive. Kámo je betí. Hej, tak to si zlomil, a to si zlomili, v oba, oba hráči si zlomili ruce. Proč no a flashuje? Však nemá dash, ne? Nebo má? Jo, možná má, nevermind. Tak je to dobrý, že dashnul. Že flashnul. Proč tam upset nedal instantní dash, taťka? Dívej, teď. Dash, ignite, Auto -Q je dead, no a... je. Potkal si, no a jo, jo. Jsem ho učil ty triky na kalistu, a Cápek mi řekl, že to ani neví ruler. Ty věci. Fakt, nedělám si prdo. Jsem mu ukázal ty prostě ty typy a triky na kalistu, až říkal o tom jumpu na blues, na, na blubav, říkal, že neví, že určitě ani ruler neví. Proč píšete kap? Zeptejte se mi A bráchy. Nebo se zeptejte, no na Twitteru. Zeptejte se ho na můj kalistatek. Mára totální disrespect, Electrocute v runách, vole. Level 1 ztratí 60% svých z HP a má 6 CS advantage. Ma... Pozor. Take a stripper. Ty vole! Give her eight bottles of Hennessy. Okay, a fucking Hennison, dude. Sit there and then get a guy that has a 15-inch fucking penis, dude. Stroke his cock until it's hard. And then make her grind on his cock. I will grind harder when I play league than she will. Take a stripper. Nechapu. <laughs> co, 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 co? Okay. Ice Beast, on si jde pro ten, pro skatlo a umře. Ok, dobrý, dobrý. Average Dante's moment, nic special. No, proč to zněl jak Chipmunk? Další grabis. První, první, všechny tři grabis měli... Hej, podle mě je to moc easy to zabít, ty grabis reálně by měli ty graby zbafnout. Ono to, ty jako nedostáváš damage vůbec a zabíš, ty zabiješ všechny tři solo. To mi podle mě jako přijde, že by to měli trošku jako, že by to mělo být higher high risk, risk taking. Že když to takeuješ, tak můžeš umřít, když tě najde enemy jungler nebo tak, víš? nesnáším Akali Champ. je tak strašně OP. Asi ty jsou hodně aktivní, ty oba dva. Dám two time speed, zvládnete to? Koukejte na minimapu, abyste to zvládli. Jenom. Většinou, když se díváte na replay, tak byste se měli dívat jenom na minimapu a jenom ve fightech na to, co se děje na screenu. Nebo takhle, jako... Když hraje vaše linka, tak se dívejte na to, co dělá ten hráč v té lince, ale většina jako hodně důležitá je mapa v těch kompetitivách. Co, ne, ten, nechápu, proč je to tak malinký ta mapa, teda jako, když je to tak důležitý, ale... Já se jen dívám na webku Aleše. Stop. Stop, stop, stop. Budu se červat. Ruce na stůl, hlavně ty hovado. A je taky hrozně silný, hej? Když s tím našel stův deadcapem. Invadíček. Invadíček. Kam ale reálně, když se pá... Na tu mapu, tak jak easy je entrance na ten blue? od Na blue side, na, je, na enemy red side blue. Tohle je docela dobrý, co děláš. Tam to vůbec neměl kontestit Razor, já nechápu, proč to kontestí. Mají bot Pride a mid prior, takže by to měl prostě give upnout. Tohle je docela good, to, co dělají Casey. To trénovali. Razor to měl pustit, resetnout a jít do hajzlu. To, co udělal teďka, bylo super, tak jak to resetnul. A Botley měla pušovat. Fnatic Botley měla full pushnout. Mm, Oni nemůžou. Titanic Hydra jako první item. To ví, že ten od item je tak strašně broken, když prostě ti postaví jungler Titanic Hydru jako první item. To co je? Víš co, ty ten Hydra se staví až tehdy, když máš nějaký HP. A cápek to postaví first item. On z toho hlavně mu to dá reset na kvéčko. Ta aktivka. Ty pičo. OK, tak to je next level bullshit. Řekl jsem pasivka nebo aktivka toho itemu? Protože aktivka, že jo? Tak, 14. minuta swapu med bot, na, i, bot na mid a mid na bot. Je to víc safe pro Noaha. S Junem. Tyhle ty buše jsou kámo zvláštní. On se tam dostal celou dobu a ne, nebyl spatřen. Ani ta Vorda nespatřila tu Pink ward. To je jak je unlucky, hej? Že on tam má Pink wardu a ten BO tam prostě dá B.O. Bo. Tak to je unlucky. Už jste viděli čínského barora? Čínský baron usage? Ha! Co se stalo? No a flashnu. Proč? Sorry, mě, mě si by udělal zle. Ale je teďka taky hrozně OP. Ani to budou kontestit kvůli tomu, že tam Afik nemá flash teďka a nemají spely. To vypadá zle. Uuu, to vypadá zle pro fanatik. A double choke! A bar a a a a a a ale získali Heralda anyway. Ale měl by tady umřít ještě někdo. <tějí> Zen je obroken! Hej, co se tady děje v této tý, situaci? Jak tady fanatik neprohráli celou hru, kámo? Half HP, málo HP, AD nemá, nemá, to, nemá spell. Double choke, nevím proč ultí teďka, a teďka bočar takhle jak ultil, ale disgusting. Nevím, proč Jacks nepočká na Nami a na TP. Nevím. Prostě oni jsou v double flank pozici, v téhle pozici měli instantně prohrát. Ale tady ten Jacks to na Gragas to na teď se nějak splitnou, Sakeny nevím, co dělá, a pse tam jumpne jako úplný idiot. Ty vole. No a ten to tam intuje taky, protože prostě nemá flash. Dobrý no, tak Zin je balanced. Titanic Hydra Zin je balalalalalance, ale tady jako fanatek měli reálně prohrát celou tu situaci. Tam Jax a Gregos to tak strašně naintili, že... Bleh. Stačilo počkat na TP v té pozici? Tady stačí čekat na TP, klidně jim toho Heralda nechat. Klidně jim nechte Heralda. Tady. Klidně nechat Heralda, enemákům. Hlavně prostě a to, jak nechat, teď proknul očičko, 2700 HP, stačí prostě nic nedělat, máš 10 vteřin, než se prokne a očičko znova, může to smajtnout ten hráč. Bad. Tady Casey měl vyhrát hru, a teď tady nemělo co dělat, absolutně. To je kurva. Kde Jelen kde? Len, díky za 6 měsíců, šéfe. Cigo, díky za ty jedničku giftu, ta, giftnu Tady reálně jako tak jak Casey, jak to to tohle bylo fakt jak to zahrali Casey. Kdo ocení tenhle ten song Geese? Tady Fnatic mohli prohrát hru. Líbilo se mi to, že to jako začali, že to kontestili Casey, protože Aphelios nemá flash, což je huge. Ale jako čekejte, fakt, teď se proklo očičko. Nami tam bude, teleport tam bude. Boys, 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 boys. Tady fanatik jsou lucky as fuck. Ten, ten pincer move je annoying. Fanatik si to měli půlnout z toho Heralda sem. A tady toho kokota vytlačit sem. A pak tady vzdat toho Heralda a utíct studma. Chápete, co, co říkám? Nejde slyšet ten song. Jde. Jo, že tady tohle měl být líšnutý sem a tady takhle měli potom kajtělat back a tady toho měli vytlačit sem. No víš, co já nechápu teďka, co se jako napsal, že Jama to říká, že Bo je insane, jako Bo je, je dobrý hráč, ale já nechápu, že Jama toho tak půl roku hejtil zpátky úplně ve všech těch streamech, říkal, jak je strašně trash a teď říká, jak je strašně dobrý, tak nechápu teda jako... Jako, kde, kde je chyba? protože on říkal, že je strašně bad bo a že to je prostě ve vitality důvod proč prohrává a že to není perks a ten a, a kdo byl ten druhý? Kdo tam byl? Někdo ještě? Your boner, díky za prime, díky, díky. Ne, ne, ne. V tom u, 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 I will dominate streamu to říkal. Hodně to říkal. Tu si, po, pokud si to teda pamatuju. Možná, že, možná, že s, uh, I'm smoking crack. No jasně, že nebude hejtit svýho hráče, to jo, no, ale jako, že půl roku zpátky hejtil, no. Čum. Du, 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 du. Tak, speed up, speed up, speed up. Hraje event even, dva draky pro KC. Zase jdou do toho Graga Selši. A, a, a humanoid nerespektuje. Hej, ale podle mě Mara kámo dostal ten. Hrajou na tom nerfnutým i temu, nebo ne? Protože Mára ví, že tady jsou. On to prostě ví, ale stejně se snaží jedna ve jedna zabít. Ano, by to bylo Worf, kdyby jako zabil toho Azira. Teďka, že mu nerfli Storm Surge a kvůli tomu neumřel, nejsou na aha, ok nejsou, že tady neměl vůbec Mára umírat, okej, okay. Goldy do Afika, pohoda, se chtěl tradenout kvůli bounty. Ono to i když jako reálně je to good, jako když by se tradenout kvůli bounty, no. Ale já si myslím, že jako když by ho zabil a umřel bez bounty, tak je to furt good. Protože on dostane solo XP za solo kill, strašně velký a snowball na ten matchup potom hrozně. A zatímco animáci jako jo, dostanou víc goldů za to, že tam mají asisty, ale dostanou o XP. expu. Targamas je mega dobrý support, nevím, co smokuješ. Akorát hraje na Ten sápek Targamas by měl hrát Pajka, Nautiluse, Leonu a podobně věci. Na tom je úplně jedna V9 Magor. Terbiči! Hej, oni furt hrajou do toho se, což je takový hrozně zvláštní. Dobře, Oscar ho vytáhl, toho se zachránil toho Afíka. Ale měl by se rád bacha teďka. lol, ten zin, jel s tím heraldem. XD! To bylo cool. Kam by zařadil botlinku Elisi fanatiku? V Elisi nevím, ale vidím první hru jejich. Chill. Já nejsem takový, že vle hodnotím na základě hypu. Hodnotím na to, na to, co vidím ve těch hráčů. Mít rotace z jakého důvodu? Whatever, speed up Free drag. Co je tenhle item? Já jsem ty tank itemy skipnul, purposely, oni byli boring. Pozor. Jak začnou toho barona? Oni očekávají, že dává reset a kalil. Ale... Nebo proč začínají barona? Protože jak Santé na botu a split pušuje, okay, a oni nemají answer do něj. Uh, uh, 50-50. Casey tady trochu panikaří, protože nemají answer do toho, do Xanteho. Věděli, že Akali dala base. A jo, měli by vědět asi. Ale je tak, přijde mi to takový panik trochu. Jako zabijou tady jenom dva lidi. Takže pro jako Casey je to Worf, ten baron. Ale mohlo to být 50-50, že to stylné fanatik Razork a ještě zabil dva kily, no. Takže to by bylo jako game over. Co to má Noah za herkat? Marek Brázda, TikTok. Don't get over to the tower, man. Don't get over to the tower. The... Oh. Oh, oh. Bro, he's too cocky. No. Oh, no He flash checks, no fight. flash, no flash. Oh, Humanoid! Oh, Marek Presta, baby! That's him! No Marek Presta, just sense it! Uh, my boy! He's oh, my boy! Marek it's Presta? That of cool. Marek on. Presta? <laughs> You're or mad! You, you baited! Juma! I have seen What is this Akali <laughs> smoking?! He doesn't even have ult! He just flashed no E to TV Nami! Oh, Oscar! Oscar no, Yo, finish that shit! Yo, Oscar's oh, popping <laughs> off! <hey>, Xante, <Bart. laughs> Xante, to už to je moc, to je moc ve to je moc To je MR Sunfire, AP Sunfire, je betí. Ale víš co, vidíš, vidíš tady Marek Brázda na Akali, hraje mega dobře Akali, Oscar na Xantem, jeho signature pick, Noach na Afeliosově, jeho signature pick. Hej, zatím, já jsem se na to díval očkem na ty oslavě a přišlo mi teda, teda o dost horší z fanatik strany. Zatím, zatím jako to není špatný z fanatik strany. Jediný co, tak ten Azir je takový hrozně annoying. Opa. Proti enemy, oproti Fanatic kompu. Aleksante už má vole Frozen Heart XD. Azir je teďka mega strong, oni musí fightit a engageovat. Mára tam našel Jaxe, což je mega, tohle je huge. Jak ho našel? On Shuriken dal na něj? Jo, dal, no. Tohle je zase zas, zas ten Jax to intí. Tady, kdyby ne, nedostal Chunk, tak můžou vzít celou tier 2 turret. Dívej, jak je ten Azir OP. A tak Azir, máš, máš ult? Azir! Tady soldier! Aha, on si ho Ať A ste, stejně má soldier tady, nemůže tam dát shuffle. Triple kill, vyšitej. Co? Není to pusí? Má i flash ten Azir. Jako teď je nejsilnější co je, prostě dva itemy, mage, nashorstův Na, On má dva itemy, nashorst, devcap. a dí, co, co, co to je? PÍCH Pích za 30% HP A to je jeden soldier Kdyby tam měl dv tři soldiery, tak je dead. Dva soldiery je dead. Zin má ult, ale na mě tam trefil, on měl, on měl flashovat v ten moment, kdy na mě uh, ulty nokla všechny. Všechny tři za To nemůžeš flashnout potom, chápeš? Byl tam window, ten Azir je nope. <laughs> Yo, this is not a drill, Fnatic said that if this tweet gets 100k likes, they will play with this jersey on stage for one game. Potvrdil to CEO. Kámo. Kdrill tahá hrozný čísla, úplně šílený. Ten jako single handily oživuje celou League of Legends scénu v zahraničí. Marek Brázda, to co bolo? No jo, je to Jack, je to jungler. Z nějakého důvodu má stejný level jako ty Máro, je to balanced. Nerf jungle. No to úplně na Intel bar, Márek, to byl kill by the way, ale ten be, Banshee se mu proklo ultimátkou Ulti, on dal ulti širokým zároveň, no, nemohl to udělat. Mám bon, už za 4. Jsme si teď vyplácali tři ulty na... před drakem? Sl slash FF? Dejte jim to... Reálně teď Casey by měli nechat draka. Fanatik. No joke. Já bych... já bych... kdybych byl Casey shotcaller, říkám nechte jim draka, jdem farmit. Jsou to nubové Teď to bude úplně easy fight pro fanatik, podle mě. Bez tří ultimátek. Ten Azir je docela nepřímnej, ale... Ty ten Azir je hodně nepříjemný, ale Oscar to tankuje nějak hodně dlouho. Uuu, uu, pozor. Marek Brázda, OK, insta. Almost one shot. A můžeš mi říct, čím trefil tunami Však on, on. Jako kdyby Casey měli ult, tak tenhle fight vyhrajou. Ult, Q, a to je 70%, a to je, to je první ult, to není ta druhá ani ne. 90% na mi HPček jedním spelem v podstatě. Ten první part Ečka nedává damage anyway na, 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 Akali, jestli to trefil. A první part ultimátky taky nedává damage. Takže prostě to byla ult... ult Q a item za 90% HP. Tak oni to tady na inti a co se tady stane? Mít je balance, nerf fast. 0,3 Akali tohle udělá. Nerf fast. Na tom mikropaču už to nerfnuli, ale oni hrajou ještě na tom OP paču. Co se na dělá? Halo? Proč pušuje skoro ty dva turetů. Xante, Xante Inc. OK, TP je ještě TP. Tady je reálně to Oscar na Intel, že tam byl tak dlouho, ale to prostě furt jsou dva kily, ne? No, Free dva kily, protože Aziri p... Bude free třetí kill nebo co, jako Lucian tam chce se, taky, se, chce, se chce taky přidat? Ty vole, Mára. Hej kámo, ale jak balance to je, on dá Ečko na mi. a netrefí Q, on flashne to kvěčko ten Tanami. A to Ečko s itemem a s Electrocute dá E, autoetek auto attack bez kvéčka trefenýho, 70% HP s Electrocute a Storm Surge. On kdyby trefil kvéčko, tak je dead Tanami. Kdyby neflashla Nami. Kvét trefil, nějak by to neproclo? Fakt. Vypadalo jak kdyby to myslel, ale asi jo. Ne, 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 on dal ANO, to je E-auto, hej, guys. E, E, auto. To jsou tři, on netrefil kvéčko. Kdyby trefil kvéčko, je Nami dead, jak, jak opa je Akali? 03 Akali? Nevmit, fast. Fast. On dal E, E, auto, no, on nedal ta nami flešla! Dost! Flešla! Drž hubu! Nube zasranej, vole! Flashla to kvečko, říkám ti, že je dead, kdyby to neflashla. Proč, proč by asi Mara flashoval přes tu zeď? Proč by Marek brázda humanoid flashoval přes tu zeď, kdyby nevěděl, že je dead a na mi? Ne. Dost. Ne. Tre. Fil. O. To. To je jenom electrocute item Co mu dal damage? Electrocute a item, storm surge Item, dal item damage, storm surge item, damage Storm surge proknul electrocute Shut the fuck up, shut the fuck up. Does it even matter? Guys, prostě Marek Brázda je 3 a je to OP midlaner. A, a fanatik insta barona. Hej, já jsem si myslel, že to vypadalo špatně, ale reálně to zase tak špatně nevypadalo. Já jsem si fakt myslel, že ta hra, že fanatek byli úplně trash, když jsem to sledoval jedním očkem, ale reálně v pohodě. Kontrolovaná gameska, Chybičky tam byly, ale nebyly tak hrozný. Spíš Casey jako Jax a Azir jsou... No a i ten Kabočár jsou takový. Teda dostali prostě player div v situacích, jo. Ten Herald ten Herald fight měl být... To byla chyba fanatiku jako Heizo, Jo, tam jako v noách flashnul plný hovno a pak tam neměli vůbec být a tam měli prohrát hru, ale prostě Casey si zlomili ruce. Jak Gragas, tak Jax... A pak na botu situace, kde nami, nami dá triple ult knock up do kvěčka a Azir není schopný dát soldier move v shuffle anebo flash ult, tak to je player div prostě. Kdyby to byli lepší hráči, tak Fnatic prohráli. Ten Azir je hrozně OP. Jako ty máš dva itemy a dáváš takový damage na 2 range. Azira, Azira uvidíme hodně, hej. Ten, jako to, to, já jsem, že když jsme hráli se Snapem Duo Q, ne? Tak když jsme hráli proti Azirovi, tak já jsem nechápal, co mi dává za damage ten champ. Oni buffli ty mid itemy tak strašně moc, že on prostě má o 40 víc ability power s dvoma itemama, jenom z těch itemů, plus ještě Dev cap, další procenta, takže ještě reálně třeba tak 80 víc, nebo ne, o 40. No třeba o 60 víc AP má, než, než normálně s dvoma itemama a prostě tě one shotne. Jo, yes, hej, ono je to zase dobrý, že Midnight teďka OP. Oni byli takový jako... V limbu hodně dlouho. Nechápu, proč Zony a Benchy ti dá 120 ability power, no, to je takový jako... Mega zvláštní. Co je, tadyhle, ta tady tady rotace, sorry? 1, 3, 1. Do 1, 4 fast rotace na bot. Zvláštní. A jedna, jedna, tři, jo, ok. Tři linky. Not, not bad, pokud do, dokážeš nedostat engage, což dokážou. Jedna, jedna, tři, smart, smart, smart. Tak oni reálně nemají engage, jo, krom Gragas ult, což je úplně hovno engage. Takže jedna, jedna, tři je smart, smart, smart. Makro speed up nem to. Co teď? 1, 3, 1 zase, jo? 1, 4, ne, 4, 1, ok. Teď se řeší makro, dívám se jenom na minimapu, jo? Jenom, mi, nem, koukám jenom na minimapu. A dívám se, jak se hejbou hej, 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 postavičky. A tohle je jedna čtyřka, když čtyři lidi jsou spolu a jeden člověk na sidelince, AK Strong Sider. Co je toto? Co je toto? To je ten AP Sunfire, co je toto? Tohle je Sunfire, ale dává ti to Magic Resist, tady tohle co? Proč má tolik itemů, ty vole? Na Giant jsem nekoukal. Hmm. Hlavně nedostat engage boys, a Kali split pušuje. Ale no a... Ty boost opice. Jednak Oscar to tady intuje. <coughs> Nebo takhle, zachránil Juna. Nevím, proč vůbec tady kontestí Fnatic tak strašně uh, agresivně tu midwave. To za A. A za B, proč no a neflashuje? Proč fleshne až po Barlu? Uh, tak tohle je huge mistake. Tohle je první reálná mega chyba. Ne, druhá, proč je ten Herald? Herald a tohle. No a nějak nehraje dobře, hej? No a nehraje dobře. Byl part of two big mistakes. OK, Razor, zasečilík, zasečilík, šefe. Proč mají v oba dva Frozen Heart? A ah, ty koko, ten i tam je tak OP. Kolik to stojí? 2300? 2000, kolik to stojí? Neříkej mi, že 2300. A má to pasivku. Nebo 2700. 2300, no mě je zlé, kámo. Takže ten, i ten musí být cost efficient reálně prostě nejvíc ve teďka? <těk> Razork, my boy. Normálně zase vytahali z toho Razork zase. Zas Jax 0 HP, protože celou dobu tankuje. Ok. Actually ten fight je asi... No, Mega to zachránil. S tím zinem. Dvě velké chyby, dvě velké chyby. Dvě velké chyby zatím, fanatik. Já se budu muset přečíst i tak itemy, protože já vůbec nevím, co to je. Nevím, co to je za itemy. Jo, sante to potahal. Co si vůbec nevšim, že dok sante potahal. Pozor, pozor, tak. soulíčka On má magic sheet, nebo jako co to je tohle? Proč reálně jako z ničeho nic dostane i physical sheet? On, má, on dostane hit a pak dostane physical sheet a má znova ten physical sheet. Ha? To je ten item, to si nečetl. Já jsem ty tank itemy nečetl. Mně to přišlo hrozně boring. Ale to vypadá to hrozně op. WTF. Mára strašně pozdě ty. Ne, nemoh. To zahrál dobře ten. Kabočart. Si ček celou dobu čeká s Ečkem na tu, na stan humanoida. Hovno, on to přežije. My stajemnutá babla. To je huge. Protože teďka může dát rýko a můžu stolovat. Rychle si to přečti, jsou ven tři itemy a jsou OP. A je zpátky, by the way. A díky tomu, bum, ty vole, ten, Xan, ten, Oscar s tím Xantem fakt jako umí hrozně dobře engageovat a vidí dobré angles. A že si to ještě aj podrží to kvečko a trefí lušna. Takže teďka Akali reálně prostě tam udělá spacek jak blázen a oni zabijou dva lidi. Hmm. Tam je stajnou ta bubble na, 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 toho, na tu Akali byla huge. A zase máš chytí ty kurva, to co to je? Z jiné no. no. A GG no, straight up. No, dvě major mistakes a v oba v obě, v obě jako součástí byl a je, no V a v oba flashe, jako dvě major mistakes a dva flashe, neměl flash prostě v

Ale pomé, Jackie, pomé, dobrý, dobrý play. Dobré, jestli jsi to zakoloval, tak jsi, ma jsi dobrý magor. Tam, tam šlo o to, kdo to, to kolnul, jestli Aatrox nebo Niko, ten TP play. Jo, protože tam to bylo důležité, že viděli ten angle. Ne, ten, ten samotný play není tak důležitý, protože to zahraje jakýkoliv člověk. Tam je důležité vidět ten